Kámo, to nezvládnu. Já chcípnu. Po prvním životě jsem se rozhodl, že zkusím 30 dní každý den mrznout ve studené vodě, abych zjistil, co to udělá s mým tělem silového sportovce. Jestli to zlepší moje zdraví, imunitu, tlak, tep, jestli to podpoří regeneraci, metabolismus, moje silové výkony, a hlavně jsem si na závěr tohohle z toho videa po jednom měsíci chtěl vyzkoušet, jestli se dokážu překonat a vyzkoušet jednu pro mě absolutně nepředstavitelnou a nepochopitelnou věc, protože to bych jako nikdy nezvládl. Doteď jsem celý život žil v tom, že nesnáším chlad. Takhle by to nešlo, hele. Musíme se zeptat nějakého profíka, jak to udělat správně. Davide, děkuji ti, že jsi na mě udělal čas. Prosím tě, na začátku se lidem představ, koho jsem poprosil o pomoc a kdo mě bude dneska radit. Ahoj Aleši, já jsem hlavně freediver, ale poslední dobou jsem brán jako propagátor otužování. Freediver to znamená nádechový potápěč a tady v té disciplíně i jezdím na mistrovství světa, mistrovství Evropy, mám tam nějaký národní rekordy, 4., 5. místo z těchto soutěží. No a nakonec tedy v kombinaci otužování a potápění, tak mám 2 rekordy, včetně Guinnessova rekordu, kdy jsem plaval do nějaké vzdálenosti 81 metrů bez neoprenu pod ledem. 81? 81. Na nádech a bez neoprenu. No a potom jsem se potopil do 52 metrů pod led, opět bez neoprenu, tentokrát s ploutvema, no ale samozřejmě jsem se vynořil, to je asi to důležité. Jak bys mě prosím tě doporučil začít, protože já už jsem si tam jednou skočil, vydržel jsem tam asi tak půl vteřiny a upřímně nesnáším to, celý život mám pocit, že to nesnáším a do tohohle testu se mě vůbec nechce a mám z toho prostě opravdu skoro až panickou hrůzu, že nemám šanci přežít ani jako 20 sekund. Jak bys mě doporučil začít, abych se k tomu dopracoval, k něčemu normálnímu? No tak když tě slyším, tak první věc nastavit si hlavu. Jo? Okay. To samé já chvíli, kdy mám jít do posilovny a mám zvedat železa a budu si celou dobu říkat, že mi se nechce, to je oprust, jo, zase to bude. Tak prostě to nejde. Musím si najít nějakou motivaci a přijít na to, proč to vlastně dělám. A to může být samozřejmě jako cokoliv. Jo? To může být například to, že budu mít dobrou náladu, lepší zdraví, silnější hlavu, to je velmi důležitý, imunitu, regeneraci. No a co mi jako hodně pomáhá, je to, že si říkám, já se přitom poznávám. Protože když mám nějaký nepříjemný pocity, tak vlastně, aha, já se teďka zrovna poznávám, cítím, kde jsem slabší a tady na tom můžu pracovat. Jo? Čím je mi to víc nepříjemný, tím je to moje slabší stránka a je důvod se tomu věnovat, pokud jak si chci sílit nejen tělo, ale i ducha. Každopádně ještě jako doplním tu otázku, vlastně jak do té vody vstoupit, jo? Protože máme víc přístupů, teďka trošku jako té praktičnosti, máme víc přístupů, já jsem zastánce toho začni teď. I když jsi gaučák, můžeš blízt rovnou do vody, která má 2-3 stupně a zůstat tam zdravý 2-3 minuty, není s tím problém. Ale druhá, jako na té škále, ta druhá strana zase mluví o tom, hele, připrav si nejdřív se sprchuj, 10 vteřin, 20 vteřin, 30 vteřin, začni v srpnu, pak v září, v listopadu a tak dále. Ale to je vlastně jako příprava hlavy. Schopnost organismu je, že to zvládneme rovnou vstoupit do té ledové vody. Tady pak už jako vlastně doporučuji jenom pochopit tu fyziologii, která nám dodá tu sebedůvěru. A ve chvíli, kdy zjistíme, že to pro ten organismus je přirozený se tomu vystavit, tak najednou se nám to otevře a řeknu, aha, tak já to vlastně jako zvládnu. A není důvod se bát při první nepříjemných pocitech, že právě umírám. A pak do toho už jenom zapojit dech a je to. Výborný. Těším se, děkuji ti moc za rady, jsi strašně hodnej, drž mě palce. Malinká vsuvka lidi, s Davidem jsme nakonec telefonovali asi 45 minut a všechny ty začátky, jak správně začít a jaký benefity otužování přináší, vám řeknu radši až v průběhu mýho zkoušení a utopení. První pokus teda zkusím podle Davida, přesně jak mě popsal ve videu. A vlastně dá se říct, že se musím začít těšit na to, co mě čeká.
Nesmím z toho mít strach, nesmím se bát a nesmím počítat s tím, že to bude hrozný a umřu. Stejně jako ve fitku, musím tam chtít jít, pak to bude lepší. Takže, měl bych tam jít prej úplně pomalu a v klidu, cítit se tak, že mě to hrozně baví a že to bude dobrý. Měl bych použít hlavně dýchání, které je absolutně opačný od Wim Hofa, což znamená žádná hyperventilace. Tady neřvu, prosím tě, dojdou mě síly hnedka. Je to úplný opak od hyperventilace, což znamená pomalý výdechy a pomalý nádechy. 6 sekund nádech, 6 sekund výdech, zavřít oči, ruce na stehna a užívat si to. Uvolnit se, říkal. Sesadit ramena, nemít je stuhlý. Abych se mohl nadechnout. A vydechnout. Počítáš to, Veru? Říkal, že bych tady měl vydržet 45 až 60 sekund. Neříká minut? Lidi, máme tady teďka 10 stupňů, jo? Já zkusím ještě jedno kolečko, prosím. Fakt, mě to baví, bylo to úplně úžasný. A ty můžu jebat loktami. Davide, bylo to fakt super. A víte, co mě teďka hrozně překvapil? Mě strašně zlepšil náladu, že teďka prej v žádném případě nesmím do sauny ani do výřivky, protože bych zahodil celý proces naučení se těla termoregulaci. Říkal, že přesně v tuhle chvíli se chceme začít klepat, chceme se začít třást, že je to úplně normální. A teď bych se měl jít zahřát tím, že si dám 5-minutový bodyweight trénink, stále zůstat v mokrým, ideálně třeba jako v ledu nebo... Moje tělo funguje dobře. A prostě nechat tělo se zahřát následujících 30 minut jen tak nějak. Tak jo, jdem dělat kliky, vole. To není fakt tak hrozný. Docela to šlo, určitě to bylo lepší než ten první pokus. Takže já tomu teďka dám pár dní šanci a uvidíme. Těším se. Ještě jedna věc jsem si vzpomněl, David říkal, že bychom se v tuhle v tuhle chvíli bychom se ani neměli oblíkat, protože oblečení funguje jako izolace a v téhle situaci by to izolovalo ten chlad v nás, takže to máme nechat prostě proudit ven. Já nechápu, jak to přežiju v zimě. Jako. Teď ještě trošku svítí sluníčko, venku je asi 12-13 stupňů, ale... To je dobře, prej, co teďka dělám. Je úplně dobře. Vrhnul jsem se do toho naplno a všechny další dny jsem chtěl vyzkoušet úplně přesně ten postup, který mě David naučil. Chtěl jsem tomu dát nějaký ten čas, abych věděl, jestli se zlepším a jestli mě to bude sedět. Ale hnedka od prvního dne jsem bohužel porušil jedno z jeho pravidel, což je vlastně mít zavřený oči a soustředit se na svůj dech. Já jsem člověk, který má vlastně problém s meditací, když se soustředí na vnitřek těla. Což jsem se naučil jednu dobu, když jsem hledal různé finty na lepší spánek a hledal jsem podobné věci na uklidnění. Tak jsem vlastně se naučil, že já musím naopak otevřít oči. A díval jsem se do dálky, na mraky, přemýšlel jsem, jak si tam lítají ptáčci, poslouchal jsem, co se děje okolo mě a snažil jsem se vlastně soustředit na věci okolo mě, nikoliv na to, co se děje u mě a že mě je zima. Dvě minuty, 30 sekund. Výborný. Musím říct, že mě to celkem pomohlo, ale jediný, co jsem v tyhle první dny jakoby nepřebyl, tak byl takovej divnej pocit tlaku v hrudníku na srdci. Měl jsem pocit, že se mě úplně zpomaluje výrazně jeho rychlost bušení a každá rána je jak úplnej kopanec do hrudníku. To mě vždycky vtáhlo trošičku zpátky do reality a pak už
jsem se naštěstí kouknul na mobil a světe div se, pohodička. Byl jsem potom teda určitě trošičku překvapený, když mě David vlastně řekl, že nemůžu použít ani výřivku, ani saunu, horkou vanu, sprchu a nebo něco podobného, s čím jsem vlastně od začátku celou dobu počítal, že jo? Protože tak nějak se to přece běžně dělá, že se schladíte, tak pak se půjdete ohřát, nebo obráceně po teplý vodě nebo po sauně se honem jdete schladit. No, ale bohužel opravdu jsem se spletl. Já se takhle netěším. Já nejdu do výřivky. Myslel jsem si, že si tím vlastně jakoby zachráním život po ty studený náloži, ale on dokonce říkal, že v extrémním případě, kdyby jsem třeba náhodou byl 15 minut ve studený vodě, tak by to opravdu moje tělo bylo připravené na chlad, jak to jenom půjde. Organismus potom ví, že jsme v situaci, kdy opravdu můžeme umřít a pro naše tělo to je smrtelný. To znamená, že naše tělo potom startuje takzvaný diving reflex procesy, přičemž dochází k periferní vazokonstrikci, což je stažení cév v obličeji, zmenšení objemu krevní řečiště v rámci vlastně celého těla a podráždění bloudivého nervu, který tlumí aktivitu udavatele tluku srdce, což je vlastně možná to, co jsem jakoby zažil předtím. A můžeme někdy snížit dokonce i tep srdce na 20 bouchnutí za minutu. No a kdybychom potom skočili do nějaký extrémně horký vody naopak, tak nejen, že by to bylo skoro nesnesitelný ten rozdíl, ten přechod, ten chlad by se potom nahnal ještě víc do středu těla a byl by mnohonásobně intenzivnější díky náporu rostoucího horka na krajích našeho těla. To by nás potom opravdu mohlo nakonec i zabít. Nevím, jestli jsem to vysvětlil úplně přesně správně, každopádně za mě masakr. Ale ne, je to v pohodě. Je to v pohodě, líbí se mě to, baví mě to, je to dobrý, je to pro mě zdravý. Tak balt. Jsem tam nikdy nebyl. Je to trošku studenější. Tak jdem na to, no. Tak. A on začne nějak hřát? Jo. To až vyleceš. Tak. Já to prečím. Na to nejsem placenej. Tam dlouho nebyl. V jednu chvíli jsem si chtěl vyzkoušet, jestli opravdu můj tep klesne až na 20 za minutu, jak mě na začátku říkal David. A když jsem byl ve vodě v 10 stupních, cirka 4 minuty, tak se mě z mých průměrných 95 snížil přibližně na 95, občas tam bylo i 85, takže na mě to asi moc nefunguje a 4 minuty je málo. Asi to bude chtít trošičku přitvrdit v těch stupních i v době ve vodě, což ještě uvidíme v průběhu tohohle z toho videa. Lidi, 4 minuty dneska. 4 minuty, absolutní rekord. Každopádně tep nějak neklesl. Nevím, co vám na to mám říct. To mě dělá každej normálně. Jdeš mě pomoct, prdělko? Myslím si, že to budu potřebovat upřímně. Jdeme na to. Další krásný den začíná. Myslím si, že teďka to mám den číslo 11 mého otužovacího challenge. Včera s tím bráchou mě to upřímně lidi bavilo a byl tam vlastně úplně jednoduše poslaný můj rekord. Jo. Byl jsem tam na 4,5 minuty, přibližně na 10 stupňů, což bylo úplně v pohodě a mohl jsem tam upřímně být ještě díl, protože mě opravdu, jakoby, já nevím, moje mysl odešla pryč a vůbec se nestaralo o to, že mě je zima, takže jako duševně jsem se smál, že jsem lepší než brácha. Kecali jsme tady takhle někde na dálku s tím, jak on se plácal ve výřivce, rodiče tady měli nějaký hemzy, takže mě to pomohlo jakoby soustředit se na něco jiného a najednou to bylo úplně v klidu. Každopádně musím se přiznat, že zatím se do toho úplně nějak nemůžu dostat. Je opravdu 11. den a mně nepřijde, že by se to nějak úplně jakoby zlepšovalo, že bych se na to začal těšit a úplně si říkal, jupi, další den otužování, hurá, kdy už můžu jít do ty studený, hnusný vody posraný. Ani teďka, teď tady se sedím a chce se mě spíš brečet, jako fakt se zatím netěším a je to pro mě úplný pain. Celý život jsem k tomu takhle nějak přistupoval, tak si asi myslím, že to chviličku potrvá, než se do toho dostanu. Nechci to 100% vzdávat, ale je to těžký.
Dnešní finta je sluchátka, jo? Nechci si hrát jenom na nějakýho disc jockeye, ale chtěl jsem si třeba vyzkoušet takovou tu svoji fintu odreagování, aby můj mozek a bolest odešel někam jinam, než na ten pocit, který právě cítím. A to znamená, že chci vyzkoušet, jaký to bude, když si zkusím třeba lehnout do ty zmrzlý vody a zkusím poslouchat nějakou svoji písničku a vnímat to, co cítím skrz tu písničku. Možná úplná blbost, ale uvidíme. Jen tak mimochodem, dneska je venku teďka asi 7 nebo 8 stupňů, no. A furt je venku ale příjemnější než v té vodě do prčice. No, zase jsem posunul rekord lidí, ale nebylo to tak dokonalý, jak jsem si představoval, protože se mě zrovna pustili trysky, ty vole. Takže to tam místo klidný, příjemný vody, to tam na mě začalo foukat, ty vole, proudy studenější vody, a já jsem myslel, že chcípnu, že vylezu po 15 sekundách, upřímně. Po první písničce se mě vyplo Spotify kvůli tomu, že jsem měl zapnutý stopky společně s tím a... chcípnu. Je to fakt boží zatím. No, já si musím jít zacvičit. Jdeme dál. Mezi benefity otužování teda patří hlavně prevence civilizačních chorob, což je vysoký krevní tlak a kardiovaskulární onemocnění. Já osobně mívám větší tlak jako kulturista a mám potom strach často o srdce, protože je to jedna z nejčastějších příčin úmrtí. Studená voda uzavírá taky pory, což může vést k pevnější pokožce a zdravějším vlasům. Mám bohužel ale pocit, že na moje CDčko anebo kouty to asi úplně stačit nebude. Uvidíme. Otužování potom stimuluje hnědej tuk na těle, který pomáhá spalovat kalorie, regulovat tělesnou teplotu. Díky termoregulaci a klepání naše tělo potom spaluje energii, aby se srovnalo, a tím pádem se nám zrychluje metabolismus, což může pomoci hubnout. Lidi, je -2 dneska. Před chvíličkou to roztálo všechno. Kdyže to bude lepší? Nikdy. Super. Se zlepšenou termoregulací teploty těla dokážeme i líp regulovat teplotu našeho tělesného jádra, což může být super, pokud máme s tímhletím problémy. Například důchodci s tím mají velký problémy a já určitě taky, protože nám to potom pomůže líp usnout a mít hlubší a kvalitnější spánek. Studená voda zároveň snižuje zánětlivý procesy a otoky, což napomáhá rychlejší regeneraci po fyzické námaze anebo po sportu. Což musím říct, že jsem opravdu za tenhle ten měsíc cítil, už přibližně po 10. dnu. Mám pocit, že druhý dny určitě byly svaly trošičku víc fresh a tolik nebolely. Ty větší problémy, jako jsou například bolavý záda, zvyhřezlý plotinky anebo bolavý lokty z těžkých dřepů, ty to bohužel zázračně nijak neodstranilo. Působení chladu zvyšuje hladinu endorfínu a může pomoci snížit stres a pravidelné otužování potom může teoreticky přispět i ke zlepšení náladě a snížení úzkosti či depresem. Já musím teda tohle vzít trošičku obráceně, protože já jsem měl deprese spíš z toho, že tam každý den musím skočit. Hele ne, tohle je opravdu určitě ten jeden z největších benefitů, který jsem pocítil za tuhle celou dobu, ale to si potom ještě shrneme na konci po finální zkoušce. Jako normální barva kůže. Jsem tě dotkla, se mám chcípnu. Ty se mě směj. Ukaž ještě to rameno. Pravidelné otužování potom ještě taky může zlepšit imunitu a celý imunitní systém, což vede ke zlepšení odolnosti vůči všem infekcím a různým nemocem, jako je například nachlazení, chřipka a podobně. A když se nad tím zamyslím, musím opravdu říct, že tenhle ten pocit jsem z toho určitě měl, protože já bejvám častěji nemocnej poslední dobu a hlavně například i moje dcera, ta už je tyva dosnad poslední 3 týdny nemocná a pořád na mě flusala ty svoje bacily a já jsem zdravý.
To je výjimka, protože většinou to chytnu druhý den a potom si to přehazujeme víceméně snad do nekonečna, mám pocit. To jsou benefity, které můžeme očekávat, ale moje cesta ještě není u konce. Ještě tady jsou dvě velké věci a první z nich je návštěva Davida a jeho případný potvrzení. Jsme vlastně u předposlední zkoušky, kdy jsem si pozval tady Davida, on byl tak hodný, udělal si na mě čas. Přijel do tohohle krásného počasí, kdy sněží, a my se jdeme ponořit do 5° vody. Bude to naprostá bomba. Já teda se budu zkoušet soustředit na tohle, co říkáš, a ty, protože jsi frajer, že jo, Guinnessova kniha 100 rekordů, tak nám budeš vyprávět v průběhu třeba nějaký další tipy pro zajímavost a pro moje rozveselení, abych to zvládnul. Přesně, okay? Já tam nepůjdu, okay. Protože nejsem blázen. Co kecáš, ty vole? Skvělý. Dej ruce na stehna a 10 pomalých nádechů. A uvolňuj svaly, jo? A uvolňuj svaly. A počítej si ty nádechy. Jak ses dostal k otužování? Jak jsem se dostal k otužování? Mm-hmm. Já jsem zjistil, že jsem se otužoval vždycky. Je teda pravda, že poprvé, když jsem to začal jako vymýšlet, že by to mohlo být nějaký pravidelný, tak to bylo 28. října 2018. Tyvo, tobě funguje mozek při tomhle, hustý, abych neřekl ani jedno číslo. Potom, co se ponoříme, tak se nám začínají omezovat funkce některých orgánů a nakonec se nám začínají omezovat i funkce mozku. Hele, lidi, já jsem tohle udělal na schvál. A protože já jsem Davidovi říkal předtím, že moje nejlepší a nejpříjemnější zkušenost doteď byla s tím, že neposlouchám úplně tu jeho radu, když jakoby zavřu oči, soustředím se a jsem uvnitř, ale opravdu spíš jsem venku, dělám něco jiného, něco úplně bokem, a mě to pak upřímně bolí opravdu míň, utíká to rychleji, co je to příjemnější, proto jsem chtěl, abys mě povídal nějaký pohádky, přesně příběhy, tak. zabavil diváky, a myslím si, že teďka už tady jako jsme docela chvilku, ne? Dvě minutky? No, já si myslím, že jsme tady díl. No, jsme tady asi tři. Tři? Přes tři minuty. 5° 3 minuty. No vidíš. Tohle se říká dekoncentrace. Já když jsem trénoval na rekord, tak jsem samozřejmě v té vodě kolikrát takhle nějakým sudu byl 10-15 minut. A protože samozřejmě kolem těla se vytvoří nějaká taková jako vrstvička lehce teplejší vody, tak já jsem si říkal, když už v té vodě jsem, tak jedu natvrdo. Jo, to je to samé, jako když ty jedeš prostě do selhání. Tak já jsem do toho sudu chodil nahej. A samozřejmě jedna věc je, že jsem se prostě jako hejbal. Ty vole, nebe! Nedělej vlny! Hele, já ti to nechci fakt skákat, ale kurňa, nepůjdem už pryč? Můžem. A já to musím dopovědět. Tak jsem dělal i to, že nejvíc teplo se ti udělá mezi půlkama. Tak já jsem si to takhle roztahoval, abych i tam měl větší chlad. Já myslím, že je čas jít, ne? Krásný závěr. Jdeme. Kolik máme čas? Pět minut. Víte, co je nejhorší? Jo, cvič. A víte, co je opravdu furt nejhorší? Nejdem, lásko, do té teplý, to je to nejhorší. To je přesně to nejhorší. Jak když jste 10 dní před závodama, 3 měsíce jste nežrali a teď vám tady dají 5metrovou pizzu, ty vole. Přesně. Před pár dny, asi před 10, jsem dal na internet vlastně takový videjko, kde jsem byl úplně fialovej. Nevím, jestli je to už teďka vidět. Je to vidět parádně. Jo. Je to vidět parádně, no. Krásný. Je to krása. A spousta lidí, snad 200-300 komentářů tam bylo, že jsem to asi přepísk, že umřu, že je to hrozně zdravý. Jak to je tohle, abys to vysvětlil lidem? Je to jednoduchý. Ve chvíli, kdy se potopíme do chladné vody, tak organismus dělá všechno pro to, aby stáhnul ty cévy na periferiích. To znamená ruce, nohy, obličej a samozřejmě je to hlavně kolem jako kloubů, ale může to být jako kdekoliv. Jo? Jde o to, aby střed těla zůstal teplý. To znamená, cévy se stáhnou a necirkuluje ta krev z těch periferií, která by mohla být studená. Přesně, to kolena taky funguje. Přesně, kolena. Já mám taky modrý kolena. Tak to necirkuluje do středu a ten střed to neochlazuje. To znamená, tohle to je dobře. To je to dobře. A to, že se klepeš, to je vlastně taky dobře. Protože tomu se říká odborně třesová termogeneze.
a my tím prostě vyrábíme teplo, jo? A proto je dobrý tu druhou část, otužování po tom, co vylezeme, nepřerušovat tím, že bychom ten třes se snažili zastavit například tím, že bychom vlezli do výřivky nebo do sprchy teplý nebo k nějakému vnějšímu zdroji tepla, protože tím bychom ztratili jako ten čas toho tréninku na to se zahřát a dostat se do nějaký pohody. Jo? To znamená to, že se třeseme, nechme to, je to hlavně svalová práce, to znamená normálně posilování. No, to je normální úplně. Hele, takže. Jo? A když to budeš dostatečně dlouho, tak se nebudeš třást. Ještě hodinku počkám. A chtěl bych se tě teda zeptat na povolení k mému finálnímu výkonu. Myslíš si, že zvládnu přežít chvíli v řece a završit tohle video? Měsíční přípravu na řeku s tím, že přežiju? Určitě. Já už nevím, určitě. Co jsem ti říkal, teda mimo na pohodu. Já to můžu zopakovat. Aleši, ty úplně v pohodě po měsíci takovýhle otužování, dneska jsme tady byli 5 minut, tak zvládneš blíz do řeky a jediný, na co je dobrý prostě myslet, je nějaká bezpečnost. Lidi, je to tady. Ty vole. Opravdu jsme tady. Sice jsem lidi za posledních 30 dní se nestal dvakrát větším, ani dvakrát silnějším, zároveň mi ani dvojnásobně nezmizely všechny svaly. Nepoznal jsem žádný zlepšení tepu, tlaku nebo žádný podobný extra benefity, kromě těch, který jsem vám už říkal před chviličkou. Každopádně opravdu jsem za tuhle tu cestu poznal absolutně jinýho Aleše a to je pro mě asi ten největší benefit, protože já jsem si opravdu nikdy v životě neuměl představit, že bych nějakou takovouhle šílenou věc dokázal zvládnout. Věřím, že pro spoustu otužilců je to třeba úplná pohodička, ale pro mě teda opravdu to je životní výkon a chtěl bych i hlavně teďka poděkovat Honzovi Voříškovi a jeho firmě Hanscraft, že mě vybavili moji zahrádku úžasnou saunou, úžasnou výřivkou a tohle šílenou cold plungí, abych si mohl splnit celou tuhle výzvu a být nejen lepší sportovec, nejen zdravější, ale i spokojenější člověk. Kámo, to nezvládnu. Nemám šanci. Já chcípnu. Jak se to dělá vždycky v moři, ne? No, trošku mě nejde se uklidnit, to se omlouvám, Davide. Pojď blíž. Já jsem ve vodě, chci být pod vodou, ne? Nejsem srap. Kryodemence nabíhá. A já jsem v půlce písku. Kámo, jsi dobrý, zvládáš to se mnou. Lidi, já opravdu. Opravdu, tahle věc je pro mě absolutně šílená a věřím, že i když jsem se teďka trošičku trápil, trošičku jsem se hledal, protože jsem skončil ty závody, takže úplně ještě nemám srovnáno v hlavě to, co bych do budoucna vlastně přesně jako by teďka měl dělat a jsem fakt takový ztracený. Ale tahle věc, i když není úplně fitnessácká, mám obrovskou radost, že jsem ji zvládnul, že jsem se dokázal překonat a dostat se nakonec, protože tohle je pro mě absolutně nějaký takový odrazový můstek do budoucna a díky tomu vím, že zvládnu sakra cokoliv, co si umanu. Je to úžasný a cítím se jako jiný člověk. Děkuju, že jste koukali, doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Dělejte, co vás baví, mějte se krásně a užívejme života, dokud jsme sakra naživu, nevím jestli, ale po tomhle videu budu. Hele, Aleši, mrkneš sem, jestli tady jsou ryby? Jo, jasně. Nic jsem neviděl.